Čaute lidi, vítejte u čtvrté epizody ze hry Minecraft. Takže od minulého dílu se zase opět mnoho věcí změnilo. Začneme tady v přízemí. Takže co se tady mohlo změnit? Tak tady ve skladu jsem si vlastně rozstřídil, co kde bude. Takže třeba tady mám vlastně věci ze zahrádky, ještě tady teda toho moc není. Tady mám vlastně stavební matroš, nějaký takový ty základní věci, co potřebuju. A nějaký takový ty věci, co budou jakoby takový ty detailnější, jakože tím se tady třeba nářadí tohleto, ale potom třeba až časem budu mít nějaký třeba, já nevím, zlato, diamanty, na to si chci teprve udělat ještě jinou místnost, ještě přemýšlím, že bych si udělal normálně jako někde v podzemí ve sklepě nějaký větší sklad, ale tohleto zatím stačí, si myslím. Takže, dodělal jsem tady ten skleník, jak jsem o tom mluvil minulým partu. Takže původně teda jsem měl v plánu to udělat jenom v těch částech, jakože v úrovni tady tohle z toho kmene, takže jenom, že to mělo být tady uprostřed v téhle části. A nakonec jsem si řekl, že to bude hezčí, když se to i rozšíří. No tak jako ono to není o moc hezčí, je to takový jakože fakt hodně už prosklený, ale zase na druhou stranu je toho větší a je toho tam víc. Takhle jsem to vymyslel, že jsem tady dal tu vodu, tak naproti nám je vodopád. A vlastně vymyslel jsem se docela dobře, já vám to ukážu zevnitř, zvenku se tam vejít nedá, musíte zevnitř. A změnilo se to tady opravdu mnoho, jako od posledního partu, jakože nehrál jsem to nějak často, byl jsem tady asi jednou a jenom trošku jsem si tady s tím pohrál, tak když to projdeme, tak prostě tady má jenom kousek cestičku. Jako je to fakt do detailu, jsem se snažil to propracovat, když se podíváte i dovnitř, tak vidíte, že jsou tam ty kmeny taky. Jsou tady ty vodopády a také prostě je to zdobený, je to pěkný, hrozně moc si mi to líbí, takže tady máme takovouhle zahrádku s marihuanou, takže tady máme travku, takže může mít akorát tak pálit, vole, takže jako si myslím, že se může mít zkouřit, ne? Ne, já si srandu. Dneska bych se chtěl pustit do stavby farmy, jo, ale ještě musím nějak ještě vymyslet na nějakém místě. Takže začali jsme dobře, v baráku budeme mít skleník, to je super věc, to se nám bude určitě hodit. Ale nějakou větší zahradu by to do budoucna chtělo kvůli těm zvířatům a tak, musíme sehnat hlavně teď obilí a tak. To nám doroste, že jo, do té doby, nevím, kde jsem tady posledně skončil, tady myslím, že jsem ten strop nedodělal, takže tady je dodělaný strop teď, jestli jste si všimli. Věž pořád nestojí, takže ta teprve bude až třeba v dalším partu, až to pustím, musím hlavně nějak sehnat matroš a tak. A vlastně já vám ještě ukážu, co tady mám nahoře. Takže taky, když to vyběhneme nahoru, tak tady bude ta ložnice, to bude úplně luxusní, to se mi hrozně líbí, tak já jsem si to přesně představoval. A tady, když půjdeme vejš, tady si vyběhneme prostě na střechu a jsme na střeši a prostě pohodička, tyjo, to je úplně super. Ještě jsem přemýšlel nad tím, že bych tady nahoře udělal ještě nějakou místnost nebo něco takového, ale to jsem si říkal, když to by nemuselo být špatný, ne? Tady ještě nahoře nějaká místnost. Já jsem původně jako nechtěl ani nakonec, protože jsem si říkal, to je úplně zbytečný, že jo? A tohle teď mě napadlo, kdybych si tady udělal nějaký ten sklad, nebo nemusí to být ani sklad, ale může to být nějaká prostě nějaká taková místnost, nevím, uvidíme. A nebo si tady můžu udělat prostě zahradu na střeše, že bych si tady udělal okrasnou zahradu a tohle to, ale nevím, to je zase zbytečný. Myslím si, že teď to asi řešit nebudu, protože to je fakt jako takový detail, jenom taková věc na efekt, nebo jak se tomu říká, prostě vzhledová věc. Jej, more, tak to nejde zavřít, tak počkej, musíme dovnitř. To je no. Farmu chci mít tady u vody. Jo, prostě já jsem si řekl, no, sice jsme teda nejníž, je to úplně nejvíc debilní místo, kde jsem mohl stavět barák, ale i tak to nevypadá špatně. Teď vám řeknu svoje pocitové indexy, takže tímto směrem farmu fakt stavět nebudu. Tady dole bude zahrada, kterou si oplotím a tak, ale tam fakt ne, tam je voda, tam je to hnusný. Dál, tímto směrem je to moc debilní, protože to jde moc do kopce a to se mi také nelíbí, takže tam fakt taky ne. Tady jsou taky kopce, to je úplně na houby. A takže jediný místo, který připadá v úvahu, je tady přímo přede mnou, jak je tady ta voda, tak tady u té vody nějak tak to zkrášlit a udělat tady prostě hezký stáje a hezký prostě políčka a tohleto. Jako musím říct, že tahle krajina fakt pěkná, tady přímo před náma co je, to je prostě úplně ideální kousek, to se mi hrozně líbí, jak je to u té vody takhle, tak to budu muset sprznit nějakou farmou. A tamhle dál koukám, že to je už je zasněžený, ty bláho, já sníh fakt nemám rád, ale určitě se nám to bude hodit do nějakého speciálu vánočního, takže na vánoční speciál si určitě pro vás něco připravím do té zimy a já si myslím, že se do toho můžeme pustit, takže jdem se tam podívat, já vlastně nevím, co bych tady tak mohl vymýšlet, já jsem si nic nepřipravoval, takže tohle je úplná improvizace, jak se vím, takže my vlastně akorát tak můžeme, tyjo, nevím, nazbíráme si nějaký věci, takže zbraně, ne,
Krumpáč, to se nám určitě bude hodit, takže vezmeme dva krumpáče, vezmeme dvě sekiry, vezmeme dvě lopaty a co můžu potřebovat dál, vezmu trošku toho dirtu, vezmu, no to se nepotřebuji. A dřevo, no tak dřevo taky, toho tady zrovna moc není, já jsem fakt, jak říkám, no já jsem tady jenom něco udělal, vůbec jsem nic jiného nedělal. Tady jsem měl lávu, už mám lávu, už jsem si to postaral, tyjo, docela jsem si to tady prošel, už vím i kde jsou doly a tak. Tady jsem měl lávu, abych, to bych to použil jako takový odpadkový koš, když budu mít nějaký přebytky něčeho, nebudu to chtít používat, budu to chtít vyhodit, tak to vždycky hodím do té lávy. Problém je ten, že to vždycky začalo hořit třeba tady ten kámen předtím, to je průšvih, protože já mám celý barák je dřevěnej prostě, to vidíte, to je všechno ze dřeva, to kdyby tady chytlo, tady ty schody, tak chytne celý barák a prostě tady by nebylo nic a já se s tím dělal takový hodin prostě, úplně, no, za stolik hodin ne, ale prostě dělal jsem to hrozně moc dlouho. Si teď představte, že bych to prostě pojebal a musel bych to celý stavět znova, že by mi to tady schořilo jak sviň, no vůbec si to neumím představit. Tak, stromy mi tady taky rostou, to je krásný. Ale my si jdeme teda podívat na tu farmu, kde ji začneme stavět. No, takže v téhle části asi ještě ne, to je moc blízko u baráku, i když mohlo by to být před barákem, to si myslím, že ne. By nebylo špatný. Tak chodba je prostě úplně nádherná. Mně se hrozně líbí ten barák. To je úplně ten nádherný design. Kdyby to šlo, tak se ho v reálu prostě postavím. To je úplně úžasný. Farmu bych začal stavět třeba až někde tady. Myslím, že tady to začnu stavět asi. Nevím, jestli to mám srovnat se zemí, nebo jak to mám vymyslet, prostě, aby to nějak tak vypadalo. No, asi začneme tady. Hele, slepice jsou tady, takže si rovnou můžeme i slepice lovit. Tak já myslím, že tady můžeme, tady to je úplně ideální. I když to je tak škoda té krajiny. Já budu brečet. Ne, já si srandu. Tak pojedeme sem, takhle to tady musíme nějak vykácet, já prostě úplně tak vůbec nevím, úplně jsem znejistil. Asi odsud bych to vzal, takže označíme tady, uděláme takový bod, hej, já vůbec přes ty stromy nic nevidím, kde je ten barák, tamhle barák, tak jestli tamhle barák, tak, tyjo, měli bychom začít postupně, nebudu vymýšlet nějaký velký projekty, prostě tohle je zahrada, tak tady je nic, a půjdu třeba takhle pár metrů a k vodě, a prostě u vody udělám první, tady udělám prostě první kotec, jo, takže pokácím tohle debilní strom, já když se znám, z první série, kdy jsem vlastně postavil obrovský hradby, nebo jsem prostě úplně srovnal všechno se zemí, prostě úplně jsem vyrovnal terén a pak jsem přestal natáčet. Takže to mi bylo úplně houby platný prostě tohleto. A to si pamatuju, to bylo fakt strašný. To, vím, že jsem o tom nic nepostavil ani a první série celkově byla o ničem, tak doufám, že tato série vám aspoň něco napoví, aspoň něco bude a bude, aspoň bude co k čemu. Aspoň si něco odnesete, když já vím, že tohle zrovna není nejlepší způsob, není to nejlepší zrovna točit takovýhle let's play, nevím, jestli vás to vůbec baví, tak celkově ani nevím, jestli vás baví všechny moje videa, protože nějak tak nevidím žádný výsledky u těch videí, ale tak já to dělám pro moje potěšení, že jo. Ale jako neříkám, líbí se mi, když mi to někdo pochválí, nebo takhle, když potom to vidím na těch odběratelích, že jich je víc a víc, ale to je jedno, to je věc, kterou asi nebudu řešit. Já právě nevím, co mám točit nejvíc, protože prostě, kdybych viděl, že třeba Minecraft, tak kdyby mi přinášel nejvíc odběratelů, tak točím jenom Minecraft, že jo, ale zase takových lidí, co točí Minecraft, je hrozně moc a to je zbytečný, abych nás tady bylo tolik zase, že jo. A proto se snažím tak nějak kreativní být kreativní, no. Docela jsem dneska rozmluvený, nevím proč, já jsem vlastně už dneska jsem točil jedno video, točil jsem to... Vy uvidíte vlastně sami, možná už se ho viděli, to jedno, nebudu říkat taký a nevím, proč to tady takhle debilně, proč to neopadá. No a proto jsem trošku rozmluvený teda z toho, že jsem natáčel to video a tak a tady ještě vykácíme tenhle ten a já jsem, tady jsem, hele dobře a tak to takhle vymyslíme, takže tady to ještě krásně zvelebíme, tak to uděláme tohle a tady si myslím, že od tohohle bychom mohli začít vést ohradu už nějakou prostě. Já doufám, že to úplně nepokazím tady, protože to je taková škoda té krajiny, ale od toho ten Minecraft je, od toho je, abychom tady stavěli, ne, abych tady čuměl, tyjo. Ne, něco takového prostě a škoda krajiny. Ne, já jsem takový, že prostě já mám rád tu přírodu v původním stavu a jakýkoliv zásah do přírody se mi většinou nelíbí, protože, no a to hlavně touhle dobou, když v téhle době prostě, co jsem chtěl dělat, až tak nebudu mluvit, když v téhle době prostě člověk
Počkejte moment, já to musím postavit. Musím vědět, na co to. Když v téhle době vidíte prostě krásnou přírodu a najednou vidíte, jak prostě nějaký idiotský člověk prostě vykácí stromy, postaví tam obrovskou firmu a pak tam dá ceduly prostě kanceláře k pronájmu, prostě protože oni neví, co s tím. Oni vůbec netuší, co s tím budou dělat. Jenom to prostě postaví, aby skurvili přírodu a pak prostě to chtějí pronajímat. A nikdo jim to nekoupí, že všude je takových kanceláří pronajímat tohle. Já nevím, proč tady probírám vůbec takovýhle hovadiny. Vůbec netuším. A vypadám jako nějaký bláznivý ochranář přírody, jakože je dobře prostě chránit přírodu, že jo? Prostě přírodové kámoš, bez přírody bychom nic nedokázali. Ale, no tak to je. To je jenom takový detail prostě, co jsem chtěl tak říct. Tak. A ještě, já nevím, proč to dělám také debilně, ale asi mě to baví, no. Tak. A máme 24, já si myslím, že to bude zatím stačit. Jo, už nám chčí jet, jo, to je super. Mohli bychom si jít vlastně lehnout. Vlastně už bych si mohl i přesunout tu postel nahoru. Takže tak, no. Se kouknu na hodiny, kolik natáčím. Natáčím 12 minut, ej, tak to si děláš srandu. To je docela dost už. Ukazujeme to teda 12 minut, ten hodiny, ale já jsem to zahodil. To já jsem taky tak blbej. Nebudu to moc natahovat, protože zase opět, když jsem chtěl vydat minulý Minecraft, tak to bylo, tak to vypadalo asi tak, že prostě jsem se prostě to, co jsem chtěl říct, prostě jednoduše to trvalo dlouho vyrenderovat a uploadnout, takže dneska to vidím tak na 15 minut, takže prostě stavba farmy bude něco trvat, no. Stavba farmy bude navíc partů prostě, já nevím, proč dělám takový velký kotec. Ono se točí úplně bohatě nějaký menší. Dáme tam malou slepičku. Dáme tam malou slepičku, aby snášela vajíčka a potom je budeme množit takhle. Tak. No, já si myslím, že takhle to bude bohatě stačit, takže já možná už ji tady uberu. A do budoucna bych asi možná vyrovnal terén, ať to tady není takhle debilně udělané. Nebo tady možná udělám nějaký hezký schůdky, aby to bylo tak jako krásný, okrasný. Už to moc nemáme ani, z čeho bychom teď udělali to, tak uděláme takhle. A jsme na mizině, máme konec. Tak, budu muset udělat takový ty debilní ty vrátka. Takže, ty ani nevím, jak si vyrábějí normálně, to vůbec netuším. A tak se v tom, tak se podíváme, nebo já to typnu, uvidíme, co to udělá. Vím, že nějak jsem to viděl, já nevím, jestli si to ještě dobře pamatuju, to ještě, když jsem byl mladý, což mi tak napadlo, ještě budu asi možná potřebovat na to ty tyčky, že jo? Tak, teď to takhle rozložím. A že by takhle? Ne. Počkejte moment. Takže by to bylo, jak by to mohlo být? Takhle. A takhle. Ne. No to je jedno. Já se nebudu zdržovat tím, že vám tady budu ukazovat, jak se dělají vrátka. Já si to prostě nikdy nepamatuju takové kraviny prostě. A co udělám je, že si vezmu už mi to tady dozrálo, takže si vezmu první seno. No a to mi bohatě stačí, jdu nalákat slepice. Ale co udělám, ještě zasadím další. Takže vezmu, zasadím. Tak, zase opět další věc připomínám, dneska mám zase vyplý moby, nebo ty moby, ty příšery, protože mi to hrozně vadí, potom když tady natáčím, že jo, soustředím se na vás a najednou se otočím a creeper a prostě to já nechci, protože přece jenom u tohle krásného baraku se mi fakt nechce vybuchovat a tak, takže první kotec a vypadá fakt hezky, ale ještě bych mohl dokácet ten strom, teda když ten strom už je tak trošku rozkácený, takže jo, takhle skácíme úplně a musíme se k tomu dostat tady. Tak, já doufám, že mi nebudou klikat ty slepice z toho, z té ohrádky, protože já si pamatuju vždycky, že když jsme hrál multiplayer nebo takhle, tak prostě vždycky zdrhali. Prostě zdrhali jak pitomí. A tak, pšenici. Puťa. Funguje ještě na to? Čumí, že jo, na to, čuj. Jdeš za mnou, že jo? Že jo, pojď, jdeš. Jdeš? Pojď. No pojď. Jak to, že nejdeš? Tak si naser, tak si tě vezmu takhle. No to mi... Hele, na co se vůbec láká slepice? No láká se na seno, ne? Že jo? Pojď.
No že jo? Hele. Mrtko malá. Že jo? Pojď. Pojď hezky do hrady. Pojď. Pojď. No to si děláš srandu. No jde takhle, ne? Funguje to? Nefunguje. Hej, tak první vejce, já si vezmu, tak jdem zkusit teda verzi s vejcem. No to mi neříkejte, že to, mi neříkejte, že to takhle jde to. Já se si pamatuju ještě vždycky, že všechno fungovalo na pšenici, tak mi napište do komentářů, na co mám nalákat slepici. Já už vím, že jste mi to asi jednou psali. Já si to vůbec nepamatuju. Hele, zkusíme jednu takovou klasickou verzi. A tou verzi je, že tady mrdneme to vejce a schválně si se z ní něco vyklube. Jestli ano, tak máme vystaráno. Tak hovno, tak nemáme vystaráno. Takže trochu trapas, no. To se nepočítal s tímhle. Já jsem počítal s tím, že to bude na pšenici, já. Že začneme prostě se slepicí. Ale slepice sem asi nechtějí. Tak ještě vím o jednom místě, kde jsou nějaký zvířata. A nevím, že to takhle nefunguje, jo. Úplně divný, já tady tak pracně to seno vypracovávám. No, tak ještě se mrknem tam nahoru. Tady bejvají ty, tady bejvají tak nějaký to zvířata. Tak co tady bývá? Takže tady mám slepit. Oho, vejce, vejce, vejce. Nazdar, slípko. A ty za mnou taky nechceš jít? Nechceš, hej, tak ona nevím, na co fungují ty slepice. Nevím, na co je nalákám. Tady, jo, to jsem snad ještě ani nebyl. Ale vím, že tady někdy byly ty, že tady byly ty, takový ty zvířata nějaký. A další vejíčko. Takže vejíčko si mám vezmu. A tady, tady je nějak moc, že jo. Nemáš nějaký vejce? Ne. Tamhle další vejce. A tady začíná být doly, tady jsem ještě ani pořádně nebyl. A já se ani nechci tady moc zacházet, protože já se znám a já se ztratím. A to je pěkně na huby. Takže se zase radši vrátíme o něco, o kousek zpátky. Abych se ještě dokázal vrátit vůbec domů. A máme tři vejce, takže tři pokusy na to, abych mohl mít nějaký zvíře. Nějakou tu slepici. Takže ještě to zkoukneme tady. O, tady je taky nějaká ukaž vejce, no ukaž vejce, no děkuju, tady taky slípka, hodná slípka, no hodná, děkuju, spadní mrtko jedna, spadní, no sejmu tě, no, pojď sem, no pojď sem obědě, tyjo, večeře mi tu běhá a já ještě ani nezabil, no jo, hop, asi moje, to peří se mi bude hodit kvůli tomu, že budu to mít šípy, že jo, z toho udělaný, tady ještě byla taky nějaká slepice, že jo. Hele, vejce, hele, tak já ani nebudu muset mít žádný slepice, mám prostě 6 vajec, jenom se projdu. Ale já potom vím, že v porovnání s tím, když je potom vlastníte, tak, že jich je docela o dost víc. A teď by mě zajímalo ještě jedna věc, a to tak, kde vůbec sakra jsem, protože já vůbec si nevidím, kde máme náš bejvák. Takže, to uvědomě myslíme tak, že si teď vylezeme sem, a rozhlídeme se. A tamhle. Vidíte, on to je kousek, ale prostě přes ty stromy houby vidím. Takže to je taky mě nabádá k tomu, že bych tady prostě to tady vykácal, i když mám rád tu krajinu. Ale další věc. Chci tady postavit větší město, jakože mě to tady je to super tady mít vlastní pevnost, ale mě napadlo tímhle směrem udělat nějaký městečko, nějaký menší, udělat tam třeba radnici, kostelík, prostě víte co, abych v každém díle něco stavil, protože v každém díle je asi jen těžko, tady prostě budu na tomhle tom baráku stavět prostě 10 dílů, to je jako je o ničem, to jsem postavil za 3 díly, jak nic, a v příštím díle bych chtěl udělat tu věž, jo, a už mám hotovo. A pak už jenom tu farmu dodělat pořádně a hotovo úplně. No, takže bych chtěl postavit nějaký ty domky pořádný. Tak, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A hovno, takže pořád nic. Jej, tak to je trapas, jak svině. Takže jsme dneska neuspěli. Nebo ještě to můžeme zkoušet tak, že prostě teď kdybyste chvíli počkali třeba a já bych tady něco našel, jenomže já vůbec tady nic nežije, tady vůbec žádný zvířata nejsou. Fakt jenom tady jsou jenom fakt slepice, ty slepice jsou super blbý, já tady nechci slepice, já chci prostě nějaký užitečnější zvíře. A vlk, ty bláho, vlku, nazdar vlku, já bych tě praštěl, ale já nechci, abys poměšel. Mám nějaký kostky, mám u sebe jednu a pak ještě mám nějaký v tom, v truhle, v té další.
Takže bychom mohli to, že bychom mohl si ochočit i psa. A koukám, že nic jiného než psa tady asi nenajdu, protože tady nic jiného ani není. Ale je to tady docela taky pěkný, jakože zimu nemusím, ale je to hezký docela ta krajina. Ale tuhle bych zničil hned, tuhle krajinu, jako první bych do toho šel asi. Nemám rád, jak je to tady zasněžený. Vlastně popravdě, že jsem vám to neříkal, že vlastně zasněžená krajina byla vlastně úplně první krajina, kterou jsem kdy v Minecraftu viděl a kterou jsem hrál. Takže to bylo to, takže v dnešním partu toho asi moc neuděláme, no. Asi to budu muset už ukončit, já se kouknu na čas. Podle všeho točím už přes 20 minut, jestli to je teda pravda. No ty bláho, no tak to nic nebude, hold. Takže tento... mise selhala prostě, tenhle part bude o ničem. Bude jenom o tom, že jsem vám ukázal pár změn. A vlastně o ničem jiným. A teď by mě ještě zajímalo, kde mám barák. Já si to zase nepamatuju. Já se ztrácím tady vždycky, já to tady zajdu. A je to v háji. Já myslím, že tímhle směrem jsem měl jít správně. Já se vůbec ne... vejce. A teď by vypadla určitě slepice, kdybych to tady praškil s tím vozem. A asi tady to je, jo, tady to je správně. Tak, zkusíme poslední pokus a pak ukončíme pár, protože nic jiného nám ty krásu, tak co to tady je? No tam, rozhodně bych tam nechtěl spadnout. Ale to ani nevím, hele, to mám tady hned tělo u baráku a já jsem si toho vůbec nevšiml. No to je jedno. Takže to necháme už zase na příští part. Příští part bych vás mohl vzít do dolu, anebo vlastně vám ukázat zase tu farmu a zkusit tady něco dalšího postavit. Nic. Tak je to jedno. Tak jo, pokud se vám ten part líbil, určitě dejte like, určitě dejte odběr, abyste viděli další videa, protože když dáte odběr, budete vědět o každém novém videu, který vydám. Tato video bude tak trošku, já si myslím, trošku vyfailovaný, protože původně jsem chtěl stavět farmu, místo toho jsem postavil malou ohrádku, který je úplný hovno, protože žádný zvíře prostě nechce ke mně jít a žádný tady v okolí ani nejsou, to je úplně neúrodný místo tohleto, úplně všechno je vysoký oproti mému baráku, prostě tady je hora vyšší než můj barák a tamhle mám ubohou tyho ohradu, v který nic není, no jsem jsem blbý farmář, který prostě nemá úrodu, ale mám hezký barák, to je aspoň něco. Tak jo, pokud se vám tento part líbil, určitě dejte like, určitě dejte odběr, pokud chcete vidět další video, napište mi to do komentářů, určitě mi napište, na co se láká ta slepice, protože já na to nemůžu přijít, já mám takový pocit, že jsem minule lákal slepici na seno ještě, ale teď fakt netuším, na co se láká, tak určitě mi to napište. Mějte se hezky a u nějakého dalšího jiného videa zase někdy, ahoj.